Takže zdravím všichni, já jsem Logi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tady máme první sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Tak a dnešní aktualizace bude opravdu obrovská. Zatím jenom v tomhle tom prvním sneak peeku jsou úplně strašně velké změny, které mě osobně strašně moc překvapily a hlavně to opravdu hodně nerfne Valkyrie. Jdeme na to. Tak, jako první novinkou je tady asi nový level kanonu, takže kanon level 14, což si myslím podle mě, že je úplně šílený, protože takhle vysoký levely třeba kanonu nebo architeurek, to je opravdu zlo, protože jich strašně moc stojí to hrozně moc peněz a je to nepříjemný to upgradeovat. Každopádně teda kanon level 14. Další věc je tady Lava Hounda level 4, která bude mít opravdu určitě hodně zvětšený životy, možná i malinko damage, když Lava Hounda samozřejmě nemá skoro žádnou damage. Ale třeba nás to překvapí u těch lava papů. Potom je tady Balon level 7, který nevypadá zase úplně tak jako jinak. Má teda nějaký takový ty ostny zase, je takový jakože víc obrněný a určitě se neuvěřitelně zvedne damage a podle mě se teda dalo čekat, že balon 7 přijde, protože si vemte, že já mám balon 6 a jsem Town Hall 9 a byl na maxu a teďka už je tady i Town Hall 11 a prostě to už dalo se opravdu čekat, že přibude nový level. Potom je tady od Town Hall 10 plus, je tady teda Bowler, který ho přidali vlastně v minulém updateu a skoro vůbec se nepoužívá, což bylo celkem jakože ne jako zbytečný, ale prostě lidi ho vůbec nepoužívají, tak se rozhodli teda, že teďka v tom minulém menším updateku, nebo co to bylo, tak tam prostě zrychlili to jeho útočení, jak u Valkyrie, že opravdu rychle zaměří ten cíl a vystřelí. No a teďka, jelikož byl vlastně na 8 míst, tak teďka je snížený jenom na 6 míst, takže se opravdu snaží ty hráči nějak navnadit, aby s ním začali taky trošku hrát. Od Town Hall 7 plus jsou tady Spring Trapy. Opravdu Spring Trapům přibude level 1, ten už teda je, ale Spring Trapům přibude level 2, 3 a 4, což je podle mě úplně neuvěřitelný, protože jako nechápu, co se tam asi tak může zvýšit, ale přece jenom Spring Trap byla jediná trapka, která se nedala dát na žádný level, takže tam se to taky trošku možná malinko mohlo čekat. Podle mě to teda bude mít obrovský dopad, protože si vlastně vemte, že lidi, co útočí s Hograiderama nebo s těma Valkyriema právě, tak to bude úplně neuvěřitelně špatný pro ně, protože si vezměte, že Springtrapek je fakt hodně a pokud by takhle třeba 30 Hograiderů narazilo na 4 Springtrapky level 4 vedle sebe, tak prostě podle mě má po armádě, takže wow. No a potom jsou tady takový ještě jakože menší změny, například ta, že ten edit mode, takový to, když si upravujete a stavíte tu svůj village, tak ten se dočká vylepšení, bude tam mít nějaký nový, bude to prostě celý prej jednodušší, bude to mít nějaký nový funkce nebo co a tlačítka, takže to se opravdu hodně těším. Další věc, celkem opravdu hrozně zajímavá je ta, že pokud vy máte plný camp a v baraksech máte, dám příklad, máte úplně plný kemp, máte teda třeba těch 240 místa, no a v Dark Baraxech se vám dodělal golem, už je jakože dodělaný, akorát, že se nevejde do kempu, protože tam má plno. A jelikož vy, a potřebuje to někdo v klanu, a jelikož vy nechcete odstraňovat ty trupy ze svého kempu, abyste mohli někomu donatnout, tak je tady opravdu strašně šikovná nová věcička a to ta, že můžete donatovat i z Dark Baraxu nebo prostě z Baraxu, takový ty už natrénované jednotky, které se akorát nevešly do kempu. Takže to je opravdu další šikovná věcička. Další věc ohledně další věc je, ta se teda týká klanů, tak je tady opravdu celkem zajímavá věcička, což mě teda upřímně trošku mrzí, protože, mrzí, ono je to vlastně nastavitelný. Další věc je teda ta, že budou moct být veřejný warlogy, což znamená, že vy si můžete v nastavení klanu nastavit, aby váš warlog byl vidět veřejně, tudíž když někdo není ve vašem klanu a chce si zobrazit váš warlog, tak může. Určitě to může být jako, pokud máte vy krásně zelený warlock, tak to může krásně odstrašit nepřítele, kterýho máte ve war, ale v našem případě v CZSK YouTuber se to asi nebude úplně nejlepší, tam bych ten warlock zrovna nějak se s ním nechlubil, takže dopředu říkám, že my ho asi nebudeme ukazovat veřejně. Potom je tady něco takového opravdu zvláštního, ani nevím, jestli je to nějaký jakože potřebný, ale když kliknete na toho buildra, na to info, jak tam má u svý hlavy,
tak se vám tam zobrazí tipy na vylepšení, abyste měli nějak jakože silnou bejsku nebo takhle, což je zajímavý. Potom, když útočíte v Clan Waru, tak se tady objeví, tak tam bude jako něco v Clash Royale, jako je teďka v těch živých bitvách, tak vlastně, když teďka půjdete útok ve War, tak někde po stranách, nebo nevím, jak to bude, tak tam se objeví, kolik hráčů právě sleduje ten váš útok v té War, takže to je takový menší zpestřeníčko. Další celkem zajímavá věc je ta, že v Clan Chatu se objeví nový tlačítko a bude to vlastně requestovací tlačítko, takže teď si nebudete muset najíždět někde a hledat v bitce Clan Castle, abyste si mohli dát request. Budete to mít přímo v chatu, což je super, že tam bude i tak jakože svítit a určitě to povede jakože i k častějším donatům, takže si myslím, že jak už je tady teda tady to rychlejší donatování, potom jak tu je ještě donatování lidem těch jednotek, těch, který nemáte jakože v kempu, těch, který máte už vytrénovaný v těch baraksech, takže si myslím, že to celkově ty donatování urychlí a všechno, takže tady budou určitě úplně jiný skóre v těch donatech. No a potom jsem si tady ještě všiml jedny opravdu strašně zajímavý věcičky, a to tý, že když jsem se takhle díval na ty různý sneepíky těch youtuberů, tak jsem si tam všiml, ono si toho teda všiml víc lidí samozřejmě, jo, ale když jsem se koukal na replay útoku s těma balónama, tak se tam objevila novej barak. Novej baraxy prostě se tam objevily. Já nevím, jestli tohle to byly baraxy level 11, anebo to byl upravený vzhled baraxů level 10, ale je možný, že nás čekají i nový trupy, což je opravdu hrozně, ale hrozně zajímavý. No a tohle by bylo teda z toho opravdu velkýho prvního sneak peeku všechno. Já doufám, že se vám tady ten sneak peek líbil, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já se na vás teda těším zase u další videa, mějte se krásně a čus. Yeah.